Vážený pane předsedo, vážení delegáti, dámy a pánové, je pro mě velkou ctí, že můžu tento váš republikový sněm pozdravit a popřát mu úspěch jménem předsedy Občanské demokratické strany profesora Petra Fialy, jménem našeho vedení, ale i jménem všech našich členů. Váš republikový sněm se schází několik dní před 26. výročím návratu svobody a demokracie do České republiky, do naší země. A slovo svoboda je tím hlavním symbolickým výrazem, který si vaše strana vetkla do svého názvu před lety při svém vzniku. Myslím si, že oba tyto dva faktory jsou důležité a symbolické, protože právě svoboda jakožto hodnota je v tuto chvíli, v těchto dnech, týdnech a letech, jak u nás, tak v Evropě, asi tím hlavním tématem. Je tou hodnotou, kterou nejvíc stojí za to bojovat a která je zároveň nejvíce ze spousty různých hledisek a okruhů ohrožena. V dějinách bývají situace, kdy svoboda bývá ohrožena jedním konkrétním nebezpečím, a v tu chvíli je pak relativně jednoduché se na toto nebezpečí zaměřit, definovat jej a vymyslet, jak s takovým nebezpečím bojovat. Ta dnešní situace, ať už mezinárodně politická nebo ta domácí, má takovou zvláštní charakteristiku, že těch ohrožení svobody, které se v jednom konkrétním bodě v čase objevují, je mnoho. A o to komplikovanější je nalézt nějaký recept a politickou praxi, jak s těmito ohroženími svobody bojovat. Zmíním jich několik. Poslední léta, a nejpregnantnější je to asi v posledních 15 letech evropského vývoje, zažíváme velké ohrožení svobody současnou podobou evropské integrace, která obsahuje tak obrovské množství demokratického deficitu, porušování základních mechanismů fungování demokratických institucí, které v Evropě vznikaly poslední staletí, fungování evropských institucí, takřka nulová vazba fungování těchto institucí na demokratický proces, který býval standardní v této části světa, je velkým ohrožením svobody pro nás všechny. Ruku v ruce s tím jde to, že o něch 26 let po změně politického klimatu ve východní části Evropy se ukazuje, že Evropa jako celek velmi málo pochopila to poselství, které jí měla přinést zkušenost naší části Evropy s komunismem, s totalitními systémy, s regulací všeho, co je v našem životě. Ta dnešní moderní mainstreamová ideologie vynucené politické korektnosti, multikulturalismu, všech možných těch levicových trendů, které se objevují v genderové politice, ve snaze regulovat nejenom ekonomiku, ale v podstatě naše životy od narození do smrti, nám všem štěpovat, co je dobré, co je zdravé, co je správné. To, co převládá v tom dnešním politickém evropském mainstreamu, je velkým ohrožením svobody pro nás všechny. Já bych tohoto tématu chtěl využít k prvnímu poděkování vaší straně a jejím představitelům. Myslím si, že hlas vašeho předsedy v Evropském parlamentu, schopnost pregnantně formulovat myšlenky, schopnost srozumitelným jazykem ukazovat to, kam dnešní Evropa spěje, je něco, co je velmi důležité a čeho si Občanská demokratická strana na vaší činnosti v Evropském parlamentu velmi váží. To ohrožení svobody ale není jenom mezinárodní v tom evropském smyslu, má i spoustu domácích projevů. Já bych zkusil začít osobní zkušeností. Jsem 2 roky nově poslancem parlamentu České republiky a to úplně základní, co možná se velmi málo diskutuje v médiích, co si možná občané ještě stále neuvědomují dokonale a do hloubky, je to, že fakticky už dnes náš parlament, jako náš nejvyšší zákonodárný sbor, je v podstatě stínovou institucí, u níž možná 80% její agendy spočívá ve slepé transpozici evropského práva.
Ta moje nejvíc frustrující zkušenost tohoto parlamentu je skutečně v tom, že si uvědomujeme, že nám zůstává posledních několik, sice důležitých a zásadních a klíčových, ale posledních několik oblastí, kde skutečně o sobě rozhodujeme jako suverénní země, kde jsme skutečně suverénními zákonodárci, a jinak je tato instituce v podstatě jenom převodovou pákou a slepým vykonavatelem nějaké cizí a velmi málo demokratické a demokraticky legitimní vůle. To je jedna z těch stránka frustrující zkušenosti z českého parlamentu. A zároveň i v něm platí, že v něm dominují stále ještě a výrazně síly, které svojí politikou, ať už naše levice v podobě sociální demokracie, nebo nový politický subjekt v podobě hnutí ANO, tak dnes a denně předkládají zákony a legislativu, jejímž jednotícím motivem je právě snaha regulovat náš život skutečně od narození, přes výchovu dětí, stále silnějším omezováním role rodiny v tom, přes vzdělávací procesy, přes podnikání, všichni sledujeme pokusy zasahovat zejména malým a drobným živnostníkům do jejich podnikání, sledovat všechno, co dělají drobnohledem moderních elektronických technologií. Zároveň všichni sledujeme, jak je stále více omezována svoboda v naší zemi permanentním sledováním všeho a všech. To je ten domácí problém ohrožení svobody. A když k tomu přidáme ještě ten problém bezpečnostní, který souvisí s velmi často i námi, to je s euroamerickou civilizací výrazně způsobenou destabilizací situace na Blízkém východě, na africkém kontinentu a podobně, je to souhrn faktorů, které jsou pro svobodu velmi nebezpečné, jejich působení ve stejném bodě v čase může skutečně vyvolat velmi nebezpečnou situaci i v našem geografickém prostoru v následujících letech, a proto je strašně důležitá vzájemná komunikace, spolupráce všech subjektů v politickém spektru, které jsou si tohoto vědomy a které v tomto zásadě zastávají podobný pohled na svět a podobné úmluvy. Politická strana, kterou já reprezentuju, v minulosti řadu chyb, které učinila, tak mimo jiné se ocitla v situaci, kdy si je vědoma toho, že ve velké míře ztratila třeba pochopení a podporu mladé generace. To je pro budoucnost politiky, svobody a demokracie v naší zemi strašně důležité. A já bych chtěl tady říct druhé poděkování straně svobodných, které spočívá v tom, že všichni, když sledujeme vaši činnost na sociálních sítích a vůbec aktivity, které děláte, tak to, co je na tom pozitivní, je velká přítomnost mladých lidí, lidí z univerzit, lidí mladých, vzdělaných a přemýšlivých, kteří právě o hodnotu svobody mají starost a které vy jste podchytili a jejichž aktivita byla vidět v řadě vašich politických kampaní a v řadě vašich činností. To je něco taky strašně důležitého pro politickou budoucnost České republiky. Členové vaší strany i Občanské demokratické strany se poslední dobou velmi často setkávají na nejrůznějších besedách, konferencích, kde diskutujeme o budoucnosti pravice v České republice. Myslím si, že tato diskuse je strašně důležitá a že pomáhá překonávat přirozené a pochopitelné bariéry, které na pravé straně politického spektra v minulých letech vznikly. Určitě před námi v následujících letech stojí velká výzva, jak se vypořádat s jednoduchým politologickým fenoménem, kdy samozřejmě fragmentace politického spektra vede často k tomu, že ten konkrétní zájem a ty konkrétní hodnoty se daří zastupovat a za ně bojovat méně efektivně, než když to spektrum je méně fragmentarizované. Já bych chtěl popřát vašemu republikovému sněmu úspěch jak z hlediska obsahu myšlenek, ideí, které tady zaznějí, z hlediska kvality vaší diskuse, tak bych vám chtěl popřát úspěch i z hlediska volby, které vás potom republikovém sněmu čekají, a ujistit vás, že Občanská demokratická strana sleduje vaši činnost v
tom dobrém slova smyslu a že jsme připraveni na konkrétní spolupráci v tom každodenním, každotýdenním boji o to, aby prostor svobody v naší zemi zůstával co největší proti těm všem, kteří ho chtějí stále zmenšovat a zmenšovat. Přeji vašemu snímu úspěch a děkuji vám za pozornost.